největší zážitek s Baníkem, těch samozřejmě byla obrovská spousta. Myslím si, že takový největší byl určitě zápas v finále středoevropského poháru v Boloni, kdy jsme vlastně vyhráli. Mně se tam podařilo v tom zápase střelit 2 góly a vlastně získali jsme středoevropský pohár, což je, myslím, že do dnešní doby největší mezinárodní úspěch Baníku. Ale samozřejmě takový, dá se říct, trošku privátní byl i, musím říct, gól v domácím zápase s Bohemkou, který vlastně znamenal to, že jsme měli mistrovský titul a stali jsme se mistry ligy. Popřál bych mu, aby ti diváci byli tak spokojení, tak šťastní, jak byli v té, podle mě, zlaté éře Baníku, když chodili vlastně na Baník se dívat. A byla tam ta obrovská série, víc jak 50 utkání bez porážky. A samozřejmě hodně krásných chvílek, ať už z pozorování, dá se říct, individuálních výkonů hráčů, tak samozřejmě výsledku celého mužstva, a aby vždycky z toho utkání, když půjdou domů, aby si řekli, stálo to za to, nebyly to ztracené 2 hodiny.